Jak jsem říkala, jsem v Chebu. Přijet do Chebu z Londýna je možná trochu jako přijet z Bláta do Louže, ale to víte, rodné město je rodné město, takže už to jsem a co nadělám. Jinak teda můžu začít, takže tady mám svůj negativní test, PCR, potvrdili mi to, takže můžu končit, právě končím karanténu. Potvrdili mi v laboratoři, doslova mi řekli, že jsem tedy opravdu nepřivezla britskou mutaci, jsem do Chebu. Ovšem řekli mi, že to nevadí, že Cheb už si přivodí vlastní mutaci. Já bych řekla, že ji můžeme nazvat egerlandská mutace. Jinak tady vidíte, místní už se připravují, až bude nejhůř, tak, tak vidíte, tady už jsou. Ne, ono je to asi dlouhodobě, ale zbrojní průkazy můžeme si udělat. V podstatě, kdo ví, co se vlastně bude dít. Tak jo, takže já pokračuju, jdu do centra a budeme točit. Budu se ptát lidí, co a jak. Zatím jsem interviewovala některý lidi, nebo respektive domluvala interview hodně lidí. Je tady v karanténě, už je nemocných. Někteří úplně nechtějí mluvit na kameru, tak uvidíme, kdo se mi podaří odchytnout. Atmosféra, jaká tu je? No vlastně taková, no, jak se asi cítíte, když jste zavřený ve městě, nebo víte, že budete brzo zavřený ve městě, kde, no jak to říct, no, hodně často chvílí sanitky a na rozdíl od jara, já jsem přijela, prosím vás, na jaře. Já jsem přijela sem do městečka na jaře, dva dny předtím, než se zavřely hranice, než Česko zavřelo hranice. Teď jsem přijela v obdobní situaci, nejen hranice, ale dokonce ještě města mi zavřeli. Já vždycky si vyberu takový správný čas, kdy jsem přijet. Na druhou stranu mám aspoň porovnání a info musím mít to dobře tady. Tady za mnou jsou vlastně testy, kde se dělají a tam vycházejí. Tam ten chodník je takový, že tam po něm chodí víc lidí. Nevím, jestli to má takhle každý jako já, ale nebo jestli to máte taky i u sebe. Ale já to mám tak, že si vždycky vybírám chodníky, kde chodí jakoby méně lidí. Vždycky je nějaký chodník, který je jeden, vždycky vidíte méně exponovaný a tam ten druhý víc. A ono jako víc znamená třeba, že po něm jdou tři lidi, jo, ale tak snažíte se vyhýbat, že jo. Co naděláte? No, takže tady jsou chodníky a tak prázdný, teď je nějak je odpoledne tady v Chebu. A chodníky jsou, jak říkám, poměrně prázdný, ale samozřejmě lidi chodí do práce, navíc vlastně chodí právě na ty testy. Tady za mnou vlastně jedna z testovacích místností, oni tady vlastně moc není, nebo center spíš. Tady v poliklinice, pak je vlastně druhý v nemocnici, pokud vím. Já třeba vlastně jsem už přijela, vlastně vy můžete přijet. Já jsem přijela, je to vlastně teďko s testováním opravdu super, že nejdřív jsem musela mít testy pro vstup sem. Pak vlastně teďko po pěti dnech musíte jít na testy. A teď budou mít nějaký lidi, jak si buď svému roušku, nebo tady takhle skočím sem. Skočím do sněhu, abych měla vzdálenost, nemusela si brát roušku, že mám pocit vždycky, že mi blbě rozumět, když skočím s rouškou. Takže jsem vlastně musela po pěti dnech jít na testy. Ale problém je v tom, že vlastně, jak je to tady všechno přetížený, tak tady jakoby antigenní testy se můžete objednat velmi jako rychle. Ale v podstatě PCR testy jsou na týden dopředu obsazený. Minimálně vždycky. A hlavně ještě navíc pro samopláce jsou jenom v omezenou dobu. To znamená, já jsem měla možnost, myslím, jenom pondělí, středu. No a v pondělí byl první den, kdy jsem jakoby mohla jít na testy, nebo první všední den. A já ovšem problém byl v tom, že už bylo jako plno a to jsem se objednávala skoro asi s pětidenním předstihem. Takže vlastně jsem šla nakonec až včera ve středu. V podstatě vlastně de facto, kdybych měla držet jenom desetidenní karanténu bez testu, tak bych zítra vlastně stejně by mi končila karanténa i bez testu. No tak to je jedno. Mám papír, že jsem nepřinesla britskou mutaci. I to se počítá, protože aby mi to pak nikdo nevyčítal, i když jsem viděla fakt ten odezdaný pohled ty paní do laboratoři, když jsem jí říkala teda, že jsem nepřivezla tu britskou mutaci, že je dobře, že to mám tady na papíře a ten její odeznaný pohled, že tady už je to asi jedno, co jsem přivezla. Někteří lidé si tady udržují stále smysl pro humor. Tam za mnou vidíte někdo hodně v dálce jde, tak pro jistotu se třetí jsem. Abych nešla. Naštěstí je to takový jako malý velký město, takže se dá docela vyhýbat
tady jdu krásnou mimochodem historickou částí, chod má krásný historický části. A pak teda s hnusný části. Budeme mluvit teď jenom o těch hezkých, protože Cheb je teď, budeme mluvit Chebu jenom v pozitivním smyslu. Myslím tím jako pozitivní smysl, jako co se týče mluvy, ale asi vy myslíte, ano, Cheb je prostě pozitivní i v jiném slova smyslu. Možná vám přijde, já jsem včera dávala na Twitter a Facebook takový krátký videjko, jak jsem si vybírala teda ty 2000 z bankomatu, abych měla na ten test, protože jsem si platila test, tady stojí 2000, že jo, PCR. A vlastně vybírala jsem si ho, to znamení peníze, ale oni byly zamrzlý automaty. Takže vlastně pak jsem si uvědomila, že oni jsou zamrzlí, že oni asi jako, že je úplně ještě neodpojili Cheb úplně od celé civilizace, ale a pak jsem šla do banky a uvnitř bank fungovaly, takže tak mám mu za ty dary. Nefungujou tu už ani bankomaty. Jsem v Chebu a tohle už je druhý bankomat, který vůbec nefunguje. Tady už se lidi ani peníze nemůžou vyzvednout. Jestli jsou nejhorší, nevím, ale bankomaty jim tu nejdou. Blbý. Snad tu přežiju. Já jsem včera namlouvala to video a tak nějak jako, že jsem se u toho trošku smála, u těch automatů. A pak jsem si, když jsem na to koukala, jsem si řekla, že to je vlastně docela taký blbý, já tam stojím, sním se u těch automatů. Říkám vlastně, ta situace vlastně tady není moc růžová, ale nosím růžovou šálu, abych trochu pozdvihla duch města. Vždycky, když mě vidí někdo, a si řekne, je to hezká růžová, a přestane na chvíli myslet na to, že tady poměrně často kvílí sanitky, který přemýšlím, kam ty nebohý pacienty vlastně odváží, protože těch pár kilometrů tady. Tady je třeba městečko Valcesen, ty mají vlastně nemocnici. Hranice jsou tady, hele, tu tady máme, za mnou je divadlo. A už jsem ho přišla, ne, tady je takhle. A od toho divadla, jak mi jednou jeden pamětník říkal, já myslím, že to říkal ten baštář, který dělal pro Rádio Svobodná Evropa v 90. Tak vlastně od divadla je to v podstatě nějakých 8 kilometrů k hranicím. Kousek od těch hranic je třeba městečko první Valcesen, který má vlastní nemocnici. Asi mají taky co dělat, ale myslím si, že třeba jedno dvě lůžka by možná mohly mít volný pro pacienty. Když jedete do Valcesenu, je to odtud 4 hodinky cesty. Odtud se převáží pacienti, jsem pochopila, několik hodin jízdy, kdy musí také několik hodin čekat. A nebo vlastně vrtulníkem, poměrně draho, ale kratší dobu. A na druhou stranu snad to má vláda česká nějak spočítaný, mluvím, že je situace složitá. A navíc já se teď vlastně snažím zjistit, jak to je doopravdy s těma nemocnicema. Jestli opravdu mají ty německé nemocnice volno a jestli mají zájem. Jestli to není třeba jenom předběžně udělaný nějaký, takže teď rozesílám e-maily, ptám se různě, jak to je, jestli mi můžou dát kontakty, jestli můžou říct konkrétně, kterých nemocnic se vlastně třeba kraj nebo nemocnice mezi sebou, když komunikují, jestli mi můžou vlastně tady říct konkrétně, kterých nemocnic se ptali, s kým komunikují a který nemocnice by vlastně se do toho zapojili, kam, jak by to fungovalo. Takže snad dostanu konkrétní odpovědi, protože zatím vlastně, co jsem koukala, tak je to vlastně, a tady je za mnou hygiena. Tady vlastně je to takový hodně relativní, že že vlastně jako ono se hrozně snadno na jednu stranu řekne, že vlastně se můžou přejíst ty pacienti tam, ale ono je taky otázkou, jestli tam vlastně ve skutečnosti ti Němci chtějí, protože zatím, co jsem koukala, tak jediný, co vlastně Němcům vadí v tisku jako Die Welt a podobně, tak vlastně jim vadí hlavně to, že se vlastně říká, že v chebské nemocnici, nebo že náměstek ministra zdravotnictví českého říká, že pacienti jsou že jsou tady pacienti s německým pasem. Abyste si představili, tady je spousta lidí, který mají, nebo může tady být hodně lidí, kteří mají německý pas, jsou to i třeba takzvaně sudečtí Němci, kteří si mohli požádat, ale jsou to už jako integrovaní, jo, nejsou to žádní revanšisti. Jsou to třeba Češi, ale mohli si vlastně požádat o německý pas. Takže tady můžou mít lidi německý pas,
I když vlastně jsou to normální čeští občané, jenže já si moc nemůžu představit, že by tihleti lidé, kteří mají dva pasy, jo, hodně lidí vlastně tady žije i v Německu, a já si nemůžu moc představit, že by vlastně lidi, kteří mají dva pasy, český i německý, tak použili vlastně ten německý, když by šel do české nemocnice, chebský, jo. Já třeba vlastně taky mám samozřejmě i zdravotní průkaz a tak všechno a doklady vlastně britský i český, a když jdu prostě do český zdravotnického zařízení, tak prostě používám to český, takže vlastně by o mě někdo nemohl říct vlastně, že tam sedí jako někdo, kdo má britskou kartičku britského pojištění, jakože teď se vlastně i v Británii to pojištění hodně řeší, mění se to, a snaží se všichni vyměnit si ty kartičky do 36. Takže takováhle je prostě ta situace. To je taková hezký grafity. Taková krásná stará zeď. Tam za mnou je klášterní zahrada. Takhle hnusně grafita mají někdo zničil. A za mnou je krásná budova knihovny. Tak. Takže to je taková moje procházka městem. Teď budu dělat anketu. Takže teď schovám tady, nebudete mě vidět za kamerou. Budete mě vidět jenom... Budete vidět jenom to, co natočím. Snad se mi podaří některé lidi vyspovídat. Vidíme, je to takový jako klid, tím, že je sníh, tak je to takový pozitivní, protože třeba děti si můžou hrát venku a jakoby to město vypadá líp než po šmůrně bez sněhu, takže aspoň to počasí trošku pomáhá. Zvyklá vždycky z Anglie, počasí pomůže, až teď mi svítí sluníčko do očí. Takže tak, no. Samozřejmě nikomu moc nalada tady je taková, víte co, umírá hodně lidí, který třeba znáte. Tady, jak za mnou vidíte knihovnu, tak umřela vlastně dlouholetá zastupkyně ředitelky knihovny, dlouholetá zastupitelka města Maruška Mudrová. U ní bylo 70 a měla ještě jako jinou vážnou nemoc, která už jí trápila, ale vlastně ten covid se pochopila, jí vlastně doklepl. Což se třeba stává mnoha případů, ale taky hodně lidí i přesto jakoby to zvládne, nebo by to třeba se z té choroby ještě vyléčilo, pár let by jim třeba ještě zůstalo. Takže samozřejmě mě tahle zpráva zastihla 12. ledna. A v Londýně... Ježišmarja, tady jsem něco... Tady za mnou padá sníh. Ježiši. Teď úplně normálně ze střechy spadla strašná kupa sněhu, jak jsem si řekla, co to tam je za ráno. No výborně, ještě toto, ještě se tam nešlo tudy. No takže ta zpráva mě samozřejmě zasáhla v Londýně, a protože já jsem s ní strašně dlouho spolupracovala, znám ji od nějakého roku 2020, přes 20 let. Nejdřív jako novinářka jsem chodila, když jsem tady začínala ve městě s regionální žurnalistikou, a tak jsme vlastně začali spolupracovat, když jsem začala dělat vlastně projekty svoje, tak jsme spolupracovali na projektech a tak vlastně i mi pomáhala s jednou nejmenovanou zdejší politickou kauzou, nebo nejen jí. Takže, byla i jednou z mých místních informátorů, ale o tom jindy. To bych teď bych jsem asi moc nepletla některé věci. Takže vlastně je to prostě ztráta dlouhodobě pro mě taky velká. Takže trošku je to takový, mám takový pocit, že je to taková vzpomínková trasa pro mě tím městem. Na lidi, kteří tu už byli, už to nejsou, ona není jediná, kdo už to není mezi námi. Nejen covid, ale i léta vlastně změnili tvář toho města a populaci takzvaně. A to ještě nejsme daleka u konce, to je skoro, já bych se trochu bojím, že jsme tady nějaký první poločas, se bojím, že jsme. Ale doufejme, že se to snad brzo zlepší. Uvidíme, no. Držme si palce. Takže pro mě je to taky takový vlastně hodně emotivní a netočí se mi to úplně lehko, no. Navíc samozřejmě ještě ta situace je trošku jiná politicky, protože samozřejmě jsou tu různé politické tlaky, a nejenom jako versus vláda, versus místní, ale i dlouhodobý politický tlaky různých stran tady ve městě. A o tom bych teď nerada se šířila, ale i to samozřejmě způsobuje takovou určitou větší... Takhle, vypadá to potom třeba dramatičtější ta situace, než ve městě je. Na druhou stranu je fakticky, že i fakt, že chebská nemocnice je dlouhodobě podfinancovaná, a v podstatě na takovou poslední ránu, kterou jí teď potom ta situace s covidem dává, tak se obávám, že už čekala dlouho, takže asi tak, no. No nic, takže já jdu točit, něco uvidíme, co se mi všechno podaří natočit. A
To je zatím všechno, takže vás zdraví Janina z Londýna, tentokrát ne, ale z Chebu, no tak vidíte, pomohla jsem si. Moc ne, tak držme si palce. Hezký den vám přeju, držme palce i chebským, no ať tady nezůstaneme úplně zavřený, no.